Vítám vás a zdravím u dalšího streamu, tentokrát z hry Guns, Gore and Cannoli 2, což je hra, která vyšla v roce 2018 v březnu a je od Crazy Monkey Studio. Vrhneme se na ní, no, tak je to taková mafiánská zábava, dáme na normál. Uvidíme už. Už teď se bojím. Uvidíme, jak se zadaří. A máme rok 1944. Od toho prvního dílu, která trošičku čase poskočila. Call him the Tyrant of Thugtown. Oh yeah? Never heard of that place. You're kidding me, right? Who's never heard of the Thugtown incident back in 28? No, what about it? Nobody really knows what happened to him. The story goes that the local gangsters peddled some bad hooch, turning the entire city into a bunch of crazy cannibalistic freaks. Wow, for real? Yeah, kid you not. Zombies. A minule to byla právě zombie nákaza, která se objevila ve městě. And therefore all charges against him were dropped. Wow, seems like quite a fella. So, Tony, who was that guy? You kidding me, Louie? We're looking at him. Wow, you're joking, right? He doesn't look so tough now, does he? Just untie me and I'll give you a demonstration. He's got a big mouth, that's for sure. I got the chainsaw right here, Tony. Let's make this a night to dismember. Good one, Louie. But no can do, my friend. The Dark Dawn wants him alive. But we can straighten him out a little bit first. You guys are freaking hilarious, you know that? Well, yeah? How's that? Because you really stink at tying ropes. No, vinný tady startuje motorovou pilu a vrá se do akce. Vinný Cannoli, to je hlavní postava, ten mafián. Tak, a jsme tu. Už má startovanou a mrknu do chatu. Zdravím Lamu, zdravím Slipy Bíra, zdravím Kinka Robiho. Tak. A ještě mi krašla hra, tak pozor. A to. A nic, co by se nedalo zvládnout. Pozor na to. Už znovu startujem, tak. Tentokrát přeskočím. Samozřejmě normál. Jo. Jen přeskočím tu cutscénu a... Já. Jdeme do toho. Ať je hotovo. Tak. Motorovka. Takhle. Ovládáme směr. Tak, panděra jim trochu prořízném. Se musí vyskočit a tady musím víckrát kliknout, tak. No. Tady je rychlé, protože tady je drobátku nekomfortní prostředí. Tak dáme týpán, co si čte noviny. Tak to si takhle vychutnáme. Tak pojď. Aha. Pozor, tady s tím
klíčem. Zábava přichází samozřejmě se zbraněma, které tu jsou, a to jsou střelné zbraně, ale musíme dolů. Tak pojď, zase týpek, co se tady čte. Hop. A pojďte, pozor. Tak. Tady jdem na něho. Tam na tom hajzlíku, tam se seřežeme, tak. Tady co? Tady nic. Takže zase jít dolů. Jsou to tady prolejzačky, tohle tou vzduchovou technikou. A pozor! Teď jsem ho vzal také ze zadu, ale pozor! Tyhle. Mám všechno sebraný. Baseballku. Mám si pistolku. Ne, ne. Tady můžeme vylíst vůbec. Pozor. Pozor. Tak pojď. To nám tady dávají docela dobrou čočku. Pozor, aby mi to nespadlo na kokos. Tady už čeká. Naštěstí! Srdíčko. A ten běžící typek je docela nepříjemný. Zase jsem ho vzal pozadu. Já mrknu jenom do chatu. Tak. Pět mi vyskočila tabulka, že? Hra krašla, ale mi to vypadá, že jde. Pozor. Pozor! Musíme vyjít nahoru, tak pak je to srdíčko, tak kdo ví kde? Tak, teď jsme natáhli. Trošku, no, trošku víc. Jsme natáhli perka, tak tady na tebe si počkám, kamaráde. Seřežu tě, ty. Na pistole, on tadyhle vyskočí. Tam se nedá sa. Pozor. Everyone's a gangster until a gangster walks into the room. Taky jsme to pěkně schytali. Ne. Srdíčko je nedostižný. No, bude to tady někde dole. Muset jít tady. Dolem, hoši.
Ale. Ty se taky nedá. Ale pozor. Ano, už to vidím. Uah! No jistě. Máš ty. Že si přebijeme. Se podíváme ještě do chatu. Nízký výstup. Obrazu, jo. Tak to je hezký. No nevadí, ono to nebude dlouho trvat. Kamaráde. Ty jeden. Tak. Tam udělá pořádný bengál. Letíme po rypáčku. Na ten se jí nejvíc, na se jí nejvíc zdraví, na ten lotr. No už to likne. No dneska ten internet je úplně šílený. Tak teď si to vybouráme. Pojď. Tak, dej to. Trošku ohřejem. Nás tady zmasakruje. Takhle, řeše to z něj naděla. Dneska se vůbec nic moc nedaří, ale... Kudy tudy, nebo? Šup.
an open casket at his funeral, that's for sure. Pitch the bow. Tady podchůdek. No. Tak nejsem ale. To je týpek s Tommy Gunnem. Pěkně nás kopnul. Pozor. Kamaráde. Pozor. Zbereme si další, tak. No. Everyone's a gangster until a gangster walks into the room. Ooh. That's some good cannoli. Hey, there he is. Don't let him get away. Pozor. Tu máš ty. Opět krásný výbuch. Má tady další život. Takový boss fightek, tak. Pozor na ně tady. Skáčeme ještě i nahoru. Teď jsme se tady sami i zabili. Pozor na to. Jde to stuha, Lamo, jde to velice stuha. Tak teďka to vypadá, že se to zase polepšilo. Že datový tok se nějak ustálil. Pojďte. Pozor. Nepříjemně nás tady ohřívá. Střelíme makovici. Pozor na to.
Dej mi. Je zbraň králů. To. Pravej gangstrů. Pozor! Tady bacha. Jak zajímavé je, že tahle ta hra se odehrává aby v tom válečném čase. Tak. Pozor! On vyskočí ještě nahoru. Pojď. Pozor, pozor, pozor. Tam ještě ten. Ten ohřívač. No, tak to si vezmu. No, to je klika. Ten násej asi dá. Trošku nakrmíme olovem, no. Hop. To použili moc brzo. ...25 nábojů jenom. Ale máme i brokovnici, tak... Ale. Ani nevím, jak jsem se tady prokodrcal. Jdeme dál. Vám, že ta hudba obsahuje nějaký copyright. Jako vždy. Jsem si tam ustlal. Pozor.
Nepřipravený boxer. Pozor. Oh, teď jsme se tady ustlali. No pak dojde ještě na boje s těma s fašistama, že jo, jako v druhý světový, tak. Je to Tondu. Co máme? Ty dva blázni tady. Aha, ty mě dávaj docela masáž. I hope you have dental insurance. When you get to hell, tell him I sent you. You get a group discount. Get that guy! Nabít, to chce. No, ale moc života nezbylo, no. Pozor. Dej mi to. Tak. Pozbírám tady všechno, co jde a... Prostě je to taková komiksovka, no. Ten mi dává.
Tebe se zbavíme. Za ty zápalný lahové. Ještě jeden tam je. Kamaráde. Auto. Ještě jedno. No tak to si dělá ta hra jako srandu teda. No tak. Dor. Srdíčko. Ne. Má nějaké jiné zbraně? Tady to chce vyskákat nahoru. Spadli. Teď to bude chtít skákat až sem, tak. Nem, nedoskočíš, kamaráde. Já toho týpka bacha. Kamaráde, tohle si vezmem. Zase další ohřívač. Tady kde nic tu nic. Že vyskákat nahoru. Tak ovládání je celkem fajnový. Je to na klávesnici všechno. Pozor. Oh! Dása, nedása. No. A možná v nejlepším přestat, protože když mi tolik nezbývá času, tak lidi, díky moc, že jste přišli. Ode mě to je vše z tyhle ty hry, protože přišla žena, je to taková malá ukázka, tak tady mi teda teďka profackovává trošičku. Čuchometřík, ale... Tak. Díky moc, díky všem, kteří se přišli podívat na tuhletu gamesku. Děkuji Slepibírovi, děkuji Lamovi.cz, King Dobrý, Štěpánu Hlaváčovi, Fandimu hraje, díky moc a zase někdy příště tady u mě na kanále. Podobné pecky. Mějte se krásně a
Zase příště tady u mě. Díky moc za lajky, děkuju všem odběratelům. A to je vše, vážení přátelé. Dneska jenom krátce. Už jeden stream byl. Takže naschle a čau a díky moc. Mějte se fajnově lidi. Hezké velikonoční svátky, kdybychom se náhodou neviděli ani neslyšeli, tak což pochybuju. Ale mějte se krásně lidi. Mějte se fajnově.